Praha zkouší provoz malého elektrobusu, který se při provozu nabíjí z tramvajových kolejí. Dopravnímu podniku ho zapůjčil vídeňský dopravce. Je to dlouhý dobrý pražský trend. My se snažíme, aby doprava v Praze a především v tom centru byla ekologická. Proto sledujeme vývoj jak elektrobusu, tak autobusu na CNG. Autobus má na střeše sběrač jako tramvaje. Při nabíjení totiž bere proud z trolejí. Po nabití má dojet zhruba 100 km. Tento autobus se může nabíjet jednak ve vozovnách, jednak tady přímo na těch konečných. Vidíte to přímo za mnou. Tento autobus má pantograf a během velice krátké doby, 10 až 15 minut, se dobije do plného stavu a může potom následně jezdit řádově hodinu na lince. To nabití elektrobusu trvá mezi 10 a 15 minutami. Samozřejmě záleží na konkrétním projektu a konkrétním provozním konceptu, který si zákazník objedná. Kapacita obsaditelnosti autobusu je 13 sedících a 26 stojících cestujících. Tento autobus je plně nízkopodlažní, což znamená, že umožňuje přepravu vozíčkářů. Hlavní výhodou tohoto dopravního prostředku je jeho ekologičnost a levný provoz. Bohužel cena samotného elektrobusu je velmi vysoká. Cenově se pohybuje zhruba na úrovni trolejbusu. Pokud porovnáme dieselový autobus a elektrobus, tak ty náklady provozní jsou zhruba třikrát nižší. Výhodou malého vozidla autobusu je i to, že se protáhne úzkými uličkami hlavního města a je tichý. Samozřejmě to ticho je velkou výhodou toho autobusu. Nevýhoda v centru měst jsou občas problémy v tom, že cestující nebo spíš chodci kolem často skočí tomu autobusu do cesty, ale samozřejmě dá se technicky řešit. Dopravní podnik se chystá společně s magistrátem o zavedení elektrobusů v Praze 1. Není tedy vyloučeno, že i Pražané by jednou mohli tímto úsporným autobusem jezdit. Barbara Máchová, Televize Metropol.